Viděl jsem se na začátku, jsem měl velký problémy s tím natáčet a začít jako mluvit jako Adelfín prostě. Rozhovor s 50 Centem. Ty, ty jeho security. Nějaký Grammy? Za hudbu. Grammy bych chtěl taky určitě. Už ne Grammy, už jenom gremi, Ale začal jsem být nešťastný, takže jsem víc pil, víc jsem bral. Ale dneska už nebudu brečet nad rozlitým líkem. Pochopil jsem to relativně brzo. Inspirativní lidé s Patrikem Burianem. Tak jo. Dominik Turza, DJ Rockstar a v posledních letech zejména známý pro postavu Adolfína, s kterou si získal 100 000 sledujících a video Koronavirus zhlédlo přes 4 miliony lidí. Ty jsi to video natočil v léčebně pro drogově závislé, jak k tomu došlo? Já jsem ho natočil v den, kdy mě propouštěli z léčebny, protože se točilo v Praze před, před lockdownem, tak jsem to ještě stihnul, ale tu písničku jsem složil v léčebně. No. A došlo k tomu takže já jsem v léčebně zjistil, že jsem přišel kompletně o práci, protože za začala pandemie koronaviru a chtěl jsem ten takový jako úzkostní stavy a moje terapeutka, ke který do dneška chodíme, řekla, Dominiku, tak to využijte ve svůj prospěch a když si hrajete teďka s Maňáskem, protože to bylo čerstvý, já jsem si začal s Adolfínem hrát, než, než mě zavřeli, nebo než jsem šel dole, do léčebny, když mě zavřeli, mm -hmm. tam šel dobrovolně naštěstí napsal jsem tam písničku, písničku Koronavirus no, po nocích a ještě s jedním um, velmi dobrým muzikantem, který tam byl se mnou, tak, uh, tak mi pomohl trošku s melodií a dal mi jako nápad a tam, tam to celé vzniklo. Já jsem to pak tam, uh, vlastně tam byla taková sauna, do který jsem nachodil, ale fungoval jako studio a do mobilu jsem si tam nahrál vlastně ty první ty první repy toho Adolfína a pak večer, když nám vždycky dali počítače, protože v té mě celý den uh, nemáš jako k dispozici telefony, žádný, žádný, žádný elektronický přístroje, tak večer jsem to tam rychle jako naházel a nasázel a vlastně jsem to dělal celý na koleni, no. A pak to mělo takový úspěch, ale... Ty jsi ho nečekal. Já jsem ho nečekal a myslím si, nebo myslím si, já ho beru tak, že to jsem dostal jako dárek za to, že jsem jako kompletně změnil svůj život. Mm -hmm, mm -hmm. že, to byl jako, že to byl dárek od osudu nebo od vyšší moci. Já tomu říkám vyšší moc. A od té doby i vlastně o té doby, co jsem v léčebni, se svojí vyšší mocí mluvím. Každý den. Každý den, mm -hmm. každý děkuju. Je to zvláštní. Najednou se takhle jako duchovně probudit po, po 36 letech naprostého ateismu a odmítání jakýkoliv víry. Já nevěřím v nic konkrétního, v žádnou, v žádný náboženství, v žádnou církev, ale je to ta věření ve vyšší moci a toho, že je něco vyššího, co mi může pomoct a co mě může zachránit, je něco je to jako základní, jako elementární věc kterou se řídějí anonymní alkoholici a to mě strašně oslovilo a fakt jako každý den, každý den, se, každý den se modlím nebo mluvím se svojí vyšší mocí. Mm -hmm. A to si dřív neměl, jo? když si prostě prožíval to období, ty si předtím byl známý jako DJ, hrál si v klubech, mm -hmm. v takové té taneční scéně. Tenkrát prostě ten duchovní rozvoj si vůbec neměl v sobě nějakou vyšší moc. Ne, absolutně, jako mě nějaký duchovní rozvoj vůbec nezajímal. Já jsem, to bral tak, že osud je na mě zlej, že mi, že mi nepřeje a že za všechno můžou jako všichni ostatní a moje okolí. A já jsem jenom oběť toho, že lidi nevidějí, jak jsem úžasný, jak jsem talentovaný a že jsou všichni kolem mě závistí. Vždycky jsem hledal ten problém jako, jako zvnížku. A až vlastně v léčebně, když jsem vystřízlivěl, tak tam jsem zjistil, že. Aby se něco mohl změnit, tak musím změnit sebe. Musím začít u sebe. Ať je to sebe větší kliše. Když to říkám, tak se tomu sám musím smát. Ale jinak, jinak to nešlo. Začít od sebe. A můžu litovat toho, že jsem to nezač... neudělal dřív. Měl jsem to udělat dřív, když o tom přemýšlím, tak mě to mrzí. Ale já se nemůžu už zaobírat tím, co, co bylo. Já to mm -hmm, nezměním, mm -hmm. nezměním budoucnost, ale můžu změnit tady a teď tenhle ten okamžik můžu změnit dnešek. A já vím, že se dneska nenapiju a že dneska můžu udělat pro sebe něco hezkého, anebo se někam rozvíjet. Takže jdu den pod ní. Mm -hmm. Řekněme, tenkrát, když jako. Ty jsi, byl už známý tenkrát, když jsi, kdy jsi, hrál v těch klubech. A jak, jaký to byl pocit, jak jsi se cítil, nebo co tě vedlo k tomu? si myslet, že jako lidi jsou zlí, závistiví, a jak jsi došel k tomu, že jsi si uvědomil, že musí začít u tebe? Já myslím, že to byla taková jako naprostá nepokor, nepokora a naprostá arogance, k, kterou jsem jako leta, leta žil, protože jsem si myslel, že je to málo, že jsem málo úspěšný, že vyhrát jako celostátní soutěž v DJingu nic neznamená, že být třetí na světě v nejprestižnější DJský soutěži, která se koná v Londýna, je neúspěch. Není to první místo, takže to nikoho nezajímá. A Všechny jako další zajímavé úspěchy, jako moderování v televizi, moderování na MTV, že to prostě jako nic není, že to je málo, že má málo peněz, že všichni kolem mě mají prostě víc peněz a jezdí v lepších autech a bydlí v hezčích bytech a já si to zasloužím taky, akorát to tady nikdo nevidí. Takhle, tak, takhle jsem žil. Tak jsem hmm. prostě žil a takhle jsem měl nastavený mindset. Samozřejmě měl jsem nějaký motor, abych, abych vždycky jako se snažil být lepší než ostatní, abych víc trénoval, abych zajímavěji hrál, abych hrál na různý přístroje. A přišlo mi nejlepší to dělat tak, že budu kamarádit prostě s lidmi, který, u kterých jsem si myslel, že mi, my, že my můžou pomoct, že mi k tomu pomůžou drogy, že kokain je věc, prostě, kterou brali jako největší světové hvězdy, které byly mý největší hmm. vzorové, jako byl James Brown. A a, a jiný. No a když v tom světě budu a budu v tom světě drog a budu ty drogy mít, tak najednou jako se dostanu do těch lepších kruhů a dostanu lepší práce, a budu hrát v lepších klubech. No a nakonec jsem pochopil, že to tak není. Pak jsem začal být jako ještě víc smutnější a pak jsem začal ještě víc brát drogy a ještě víc pít a to mě potom dohnalo na to moje osobní dno, který neskončilo naštěstí na ulici, ale, ale pak přišel prostě zlom, kdy jsem si řekl, že že se sebou musím něco udělat. Když to poslouchám, tak si byl hodně dichtivý, takový. No. Ctižádostivý už od mlada. Byl jsem, byl jsem vždycky, chtěl jsem, byl jsem mladý, plný energie. Oskara si jsem. chtěl vyhrát. Chtěl jsem Oscar hrozně, no to chci pořád. Tentokrát bych ho chtěl za zvukové efekty nebo. Nějaký gremi? Za hudbu. Grammy bych chtěl taky určitě. Už a, ne gramy, a, už jenom gremi. Ale. Já jsem to, já, já jsem byl jako, jako fakt čistá duše. Kouřit jsem začal v 25 letech, když jsme točili ten seriál, protože to, já jsem v té roli byl kuřák a neuměl jsem to a režisér mi řekl, že vypadám příšerně s cigaretou v ruce. Tak jsem s kameramanama chodil kouřit. Skoro jsem nepil, neexistovalo, abych si dal ani pivo před, před DJováním nebo před tím vystoupením. A to ti bylo 25, jaký, v jaký pozici jsi byl tenkrát, pro kolik lidí si hrál třeba? Typ, uh, už jsem byl etablovaný DJ, vystupoval jsem jako velmi často, začal jsem hrát vlastně několikrát do týdne a začal jsem už vystupovat jako na festivalech, začal, začali jsme se věnovat i už pomalu jako tomu technickému DJingu a příprava na nějaké soutěže. A pro kolik lidí, co byl v tom v období zhruba tvůj jako největší úspěch v těch okolo těch 25? Tak dávno, já, si, já mám tu hlavu tak vyholenou, já se teďka zkusím na <těk> to vzpomenout. Tohle já tady mám, zkusím, že ty nedostal. jsi byl ve finále Československé superstar mm -hmm. v Eurovizi, moderoval jsi to MTV, že jsi hrál na rádiu Spin, mm -hmm. uh, moderoval si Fine Radio, dokonce i Evropu 2 tady vidím. Uh, tady nevím, v, v okolo kolikátýho roku tvýho života to probíhalo, tyhle věci. No, to, když to vím takhle na papíru, to je skvělý, to vidím svou časovou osu. Ano, v té době jsem, jsem vyhrál casting na, na, MTV, což bylo úžasný, protože to byla, v té době to byla ještě fakt jako velká značka, světová značka. Díky no, tomu jsme se dostali jako k světovým interpretům, se kterými jsme mohli dělat rozhovory. Teď tady byl 50 Cent a já jsem vzpomínal, jak jsem dělal rozhovor s 50 Centem a byl to... Jdys, Kol, kolik ti bylo? To mi bylo asi 26. <coughs> Pardon. A Uh, jsem si to celý vybavil, jak jsme šli do té šatny, jak tam byly ty, ty jeho sekurity, ty gorily, jak nás mm -hmm. k němu nechtěli pustit. A řekli, že možná přijde, možná nepřijde, žádný fotky, nic takového. Já jako DJ sebou desku prostě Inda Club originál, že mi podepíše. A přišel najednou úplně usměvavý pankarty. Sednul si, seznámil se se mnou viděl, že mám v ruce desku, se mě ptali, jestli jsem DJ, já jsem řekl, že jo. A on řekl, tak skvělý, ukáž, já ti podepíšu, vzal tušku. Podepsal mi desku, ten obal, a mám doma vystavenou. Aha, aha. A byl to jeden z nej, jako, největších zážitků, když jsem se setkal se světovou hvězdou, jak byl pokorný, jak byl milej, jak byl, jak byl nad věcí. Tohle mě úplně fascinovalo. Takovýhle pocit jsem měl potom ještě z DJ tady jsem s ním dělal rozhovor. Hmm. Ale já jsem se, že to je gangster, že to je prostě jako hovado podle toho managementu kolem. A bylo to úplně naopak. Mám mm -hmm. pocit, že ty lidi na vrcholu jsou na vrcholu často právě protože že už, už to mají všechno v hlavě srovnaný. Jsou, jsou jiný prostě. No. To jsem slyšel, že i jako na festivale, když hrají DJové, tak taková ta střední vrstva, že ty právě hodně jdou drogy a tak, ale ty plné špičky, že velmi často, že většinou ani už ne. Víš, že jako... Je to, to mají srovnaný. No, mají maj, maj to srovnaný. Je to tak, člověk musí asi tenhle ten mezi stupeňmi buď překonat nebo se s ním nechat mm, uh, mm. jako semlít. Ale je to tak, no. digit je to taky úplně střízlivý jako jako skoro abstinent. Úžasný, no. úžasný, jak ty lidi to dokázali. Já jsem hrozně chtěl být jako oni. Když teď o tom přemýšlím, to srovnávání byl buď celoživotní problém. Já jsem se vždycky pak začal srovnávat s těma super špičkami a mrzelo mě, že nejsem. No. Mm, mm. Ale když si to tak vemeš, když to poslouchám, tak okolo 25. roku svého života ty jsi byl velice úspěšný člověk. Jako pro většinu lidí ty jsi byl jako na vrcholu toho, co by si třeba přáli dokázat. Jako. Mě Mně to nestačilo. Mm -hmm. Já jsem byl hrozný. Mně to nestačilo. Já jsem chtěl víc. Já jsem chtěl, já jsem chtěl být Leoš Mareš. Já jsem ho jako... V té době jsem jako k němu už cítil jako fakt jako, jako zájem a, a závist a nenávist. <laughs> která tam pořád je, ale už, už je se mírně a já už si to dokážu přiznat. Jo? Když se srovnávám s Leošem Marešem, tak už mě to tolik nebolí. Ale pořád to samozřejmě bolí, protože prostě v duši mám svoje charakterové vady, který, na kterých pracuju, ale, ale, pořád jako, jsem chtěl být jako někdo, někdo lepší, někdo, někdo, větší. Dneska už, dneska už se na to dívám jako, jako jinak. Dneska mám úplně jiné priority, ale v těch 25 jsem si vůbec neuvědomoval, že, že se mi daří. Já jsem byl jako šťastný, byl jsem zamilovaný, oženil jsem se, prostě bylo mi, bylo, bylo mi skvělé, ale říkal jsem si, to nic není, musím víc, musím dál. Jako, to nestačí, nestačí, abych byl. Protože já jsem nechtěl být jenom šťastný, já jsem chtěl být úspěšný a bohatý v té době. Mm -hmm. Dneska chci být vyrovnaný a klidný a, a šťastný. Co se pak změnilo? Posunul jsi se od těch 26 zhruba ještě jako by dál někam? Ještě dosáhnul si větších úspěchů než v té, kdy byl ten tvůj pík prostě, ta špička? Kde jsi se cítil, že jsi byl nejvejš? Myslím si, že kolem... No úplně nejvejš jsem samozřejmě teď, ale v tu chvíli jsem si myslel, že ten pík je někdy kolem 30. Protože v té době já jsem začal té době já jsem začal brát kokain, dostal jsem se jako k, těm, k, těm, drogám a to mi otevřelo úplně jako jiný svět. A najednou, najednou, já jsem se dostal do jako lepší společnosti, začal jsem vystupovat uh, uh, s pražským výběrem jako, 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 člen kapely, jako stálý host. Najednou byly velký koncerty, najednou tady bylo mistrovství světa v hokeji a já jsem hrál v O2 aréně před 15 tisícema lidmi. měl jsem tam takový jako, jako jako, malý performance, takže se jako u mě jako vědělo. Hodně jsem hrál na festivalech, hrál jsem jako na prestižních festivalech v prestižních časech. A najednou ten kokain mi dal, jako, dal, obrovský impuls energii a impuls jako kreativity, takový, který já jsem nezažil. A myslel jsem si, že se nedá, nedá se přirozeně jako do sebe dostat. Jo. No. Teďka, že moje adektoložka by se úplně kroutila, kdyby věděla, že tady budu takhle hodně mluvit o drogách, ale té době na začátku, když jsem ten kokain fakt jako pro mě byl start jako do nějaký obrovský jako do obrovského pracovního nasazení. Že já jsem najednou celou noc mohl být zůru, najednou přišly nápady. Já jsem hrozně rychle pracoval ve studiu, začal jsem dělat písničky, začal jsem trénovat, vymýšlel jsem nové techniky, jako DJský, jako který bych mohl používat. A najednou to přinášelo ovoce. Bylo ještě víc hraní. Začal jsem hrát na večírkách, začal jsem hrát jako, jako pro různé televize, na různých eventech, prostě v přímých přenosech, a šlo mi to a byl jsem dobrý. A přišly ty soutěže DJský a, a najednou a přišly tam ty úspěchy. Vyhráli jsme v Londýně, potom jsme vyhráli v Polsku v další světové soutěži a pak přišel ten, ten Red Bull Freestyle, jako, jako pro mě jako největší, nejprestižnější soutěž na světě v DJingu. Dostal jsem se do toho světového finále. Mm -hmm. A, ale tam už jsem začal jako být jako nešťastný. Za začal být nešťastný ve svém manželství, protože tam začaly být problémy. Já už jsem v té době začal jako hodně pít, začal jsem se chovat jako velmi nekorektně a o, začal jsem být nešťastný, jak v manželství, ve svém osobním životě, tak v tom kariérním, protože jsem myslel, že to je málo. Jo. Že jak to, že tohle nevidí Evropa 2, já prostě já nedostanu svůj pořád Prostě. Jak to, že jako tohle jako nevidějí pořadatelé jako, jako velkých koncertů. Jak to, že já nejsem před kapela prostě největších hvězd, když já umím zahrát pro každý a zahraju úplně nejlíp. Jo, a začal jsem prostě být nespokojený, takže jsem víc spil, víc jsem bral, abych měl větší se, sebejistotu a sebevědomí i při tom hraní, protože se začala měnit kultura DJingu velmi před těma, před těma osmi rokama, kdy nebylo důležitý, jak člověk hraje technicky, ale jak se chová a jak hodně vystupuje na sociálních sítích ten Instagram a Facebook, tohle jsem strašně moc lidí a strašně moc DJů a najednou vyšli na podlech lidí, kteří uměli dělat velmi dobře marketing a onlineový marketing a nejenom samozřejmě ve službách a v produktech, ale i, i jako v tom umění a v tom DJingu. A já to úplně neuměl a mě to hrozně vadilo, že můj Instagram není silný, že můj Facebook není tak silný. A, a, tady, jsem, tady jsem začal být jako fakt nešťastný, nespokojený. A ten pík byl kolem těch no, 33, 30, 33. a To bylo skvělý a pak to začalo padat. Co bys v té době, když se na to díváš, teďka zpětně udělal jinak? Abys dosáhnul tenkrát jako těch svých cílů, když jsi koukal hodně vysoko na toho ty a na tyhle ty když se podíváš teďka zpětně, co bys si řekl tomu svýmu já v té době? Poslouchej svý terapeuty, protože v té době už jsem začal chodit k jedné terapeutce. Měl jsem mě jí poslechnout, abych přestal brát drogy, přestal kouřit trávu každý den, abych zkusil se střízlivě zamyslet na svým životem. Že jestli chci něco změnit, tak to nedokážu, pokud se nezbavím těch věcí. A já jsem myslel, že to není problém. Že problém je, je kolem. Škoda, že jsem jí neposlech. Terapeutku Pavlu. Velká škoda. <laughs> Ale dneska už nebudu brečet nad rozlitým líkem. Pochopil jsem to relativně brzo. Mm -hmm. Naštěstí, no. Furt jako, jako když, když se setkávám, do, do dneška se setkávám s lidma, s anonymníma alkoholikama, anonymníma narkomanama. A vidím tam příběhy těch lidí, kteří to pochopili pozdě, v 50., v 60. Tak já jsem ještě jako relativně, ještě jako mladý, mladý abstinující alkoholik a narkoman. Zaplať pán Bůh, musím to zaklepat. Zaplať vyšší moc. A jako neurazím tady. Co myslíš třeba, že ten Leo Mareš, proč uspěl Leoš Mareš a tyhle lidi? V čem to je? myslím, že ve správný čas byli na správném místě, mají obrovský talent a obrovskou chuť jako tvrdě pracovat a měli větší štěstí než, než ostatní. A to štěstí se nedá koupit, nedá se připravit, nedá se naplánovat, ale dá se hrozně jednoduše závidět. A myslím, že a to, že a to je můj problém. Že já furt mám pocit, že jsem jako neměl dostatečný štěstí ve svém životě, ale já ho měl tolik, akorát jsem ho neviděl a pokorně jsem za něj nebyl vděčný. Byl jsem nevděčný a to se snažím teďka napravovat poslední roky. A jak si vysvětluješ ten extrémní úspěch postavičky Adolfína? Myslím si, že to bylo štěstí, že Adolfín přišel v pravou chvíli na pravý místo s perfektním tématem prostě. Malej, uřvaný, nespokojený, přisprostlej, delfín v době, kdy lidi měli strach o svůj život, o svoji práci, o všechno. A chtěli na chvilku zapomenout, chtěli na chvilku koukat na něco, co nedává smysl, čemu si můžou rychle zasmát, co není náročný na, my, na, na pozorování, na poslouchání. Myslím si, že tohle byl ten největší úspěch Adolfína. Že člověk si chtěl odpočinout, lidi byli doma, trávili víc e, času na sociálních sítích. A tím, že Adolfín říkal to, co si myslel a říkal to, co, to, co si, jako si lidi mysleli, a choval se tak, jak by se člověk chtěl chovat la, v hlavě, nebo já jsem to takhle bral, takhle jsem ten charakter jako Adolfína budoval, že prostě on může říct cokoliv. Prostě to, co si člověk myslí, tak si to jenom myslí, ale Adolfín to řekne nahlas prostě. Hmm tak to myslím, že byl největší úspěch jako, jako malýho delfínka s napoleonským reflexem, uh, komplexem, pardon. když to tam spustil, kolik jsi měl odběratelů na tom YouTube tenkrát? Mm, 3400, dneska mám 200. 230 dneska mám no, 23 <laughs> to bylo no. neuvěřitelné. To samé na svých, jako jiných sociálních sítích na, na Instagramu jsem měl v té době 11 000 fanoušků, a co to udělalo? Jako v ten den, když to tam nahrál, jak, jak, to probíhalo? Ten den se nedělo nic. Ale já jsem už předtím, než jsem se nechal zavřít do léčebny, tak než jsem tam šel, protože já jsem věděl, kdy půjdu do léčebny, takže jsem věděl, že se to musím pořádně užít. Takže jsem hodně pil, hodně bral, ale byl jsem dost kreativní. A už, a už jsem složil Adolfínový písničku Nečum na mě, ke který jsem natočil klip. A ta písnička začala být nějak jako celkem úspěšná a já jsem ji poslal do, do Spin Rádia, jestli by ji nechtěli hrát, eventuálně nasadit do hitparády. No a ona, ona, se jako velmi chytla a já jsem vždycky poslouchal, tý mě jsem přemluvil, jestli si odpoledne můžu pustit rádio, protože je tam zrovna hitparáda. a je tam moje písnička, abych jako viděl, jak, jak, je a ona tam jako rostla pomalu, abych se dostala na první místo. Hezky, hezky. A z toho jsem měl jako, jako radost. Bylo to jedna z, jako, z mála světlých chvilek jako v té léčebně. Přitom jsem, no, jsem se, se poprvé hluboko podíval do sebe a, a úplně jsem se zahrozil, Takže to byla jako, jako příjemná věc. No ale pak jsem jako vyšel ven. Já jsem vlastně ten měsíc jsem netočil žádný videa, nic jsem nedělal. Ten Adolfín, já jsem ho začal používat jenomže jsem ho měl jako na ruce a chodil jsem s ním po Mejdanech a hodně jsem se opil, abych se nestyděl s ním jako dělat pak jsem chodil za různýma interpretama, za Marpem a za Trouble Gangem a za DJem Vičem. Oni se tomu smáli a taky, že jsme byli všichni pěkně opilí, nebo Bůh ví, co jsme všechno byli. A, a viděl jsem, že ten koronavirus, že, že to jako, že, že, že to má potenciál, ale musím to natočit nějak zvláštně. A už byla prázdná Praha v tu neděli 16. března. A ta Praha byla prázdná a já jsem to prostě točil na mobil jenom jsem tam kvákal, měl jsem k tomu ještě nějaký dva. Prostě na koleni production, úplně klip zadarmo. Za, za a za, za tři dny s, a dal jsem to, potom jsem to dal, v, vlastně v neděli jsem točil, v pondělí jsem to dal na YouTube, dal jsem to na sociální sítě a najednou, najednou prostě za dva dny prostě to začalo jako, si to začali lidi sdílet jako, ale úplně, úplně šíleně. A uh, takhle přišel ten, ten úspěch s tím Adolfina. Pak já najednou byl jsem venku prostě z té uh, léčebny a říkal jsem si, dobře, takže asi mám v ruce něco jako velkého, něco, co může zaujmout strašně moc lidí. Jak to s peněžím, když teďka nemám žádný peníze? Já jsem vyšel zadlužený z té léčebny, protože dokonce mě tam jako nechali dát na splátky. To byla soukromá léčebna, jako velmi prestižní, velmi profesionální, naprosto nesrovnatelná se státníma jako, jako léčebnama tak jsem přišel domů celý jako plný elánu, teďka nepiju a teďka mě viděla moje žena, teďka trošku nevěřila, koho jako vidí, vidí jako, jako jinýho člověka. Úplně tomu nechtěla věřit, já se jí vůbec nedivím po těch jako tisících a a slibech, že už nebudu pít, že už nebudu brát. A říkal jsem, počkej, teďka musím, teďka musím jako vymyslet něco. Tak pojďme z toho udělat produkt, je to, je to delfín, co bychom mohli dělat, pojďme udělat trička, prostě ty věci, ty věty nečum na mě, je mi to jedno, lidi si to říkají prostě, pojďme to dát na trička. Dali jsme to na trička, začali jsme je prodávat a ty trička zmizely prostě. Kolik jste jich prodali? dneska, když to spočítáme, tak asi, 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 skoro 10 tisíc triček jsme prodali. A, a, já říkám, tak pojďme to udělat jako biznis, pojďme se tomu věnovat, pojď budeš se tomu věnovat se mnou. A moje žena úplně nechtěla a nevěřila tomu, že to bude úspěšný, že to prostě, že to jako může zafungovat. A já jsem i přesto všechno řekl, ne, to bude fungovat, jako věř mi, tohle, tohle je něco, co nám může změnit život. Mm -hmm. No a díky mýmu skvělému manažerovi, který prostě se mnou vydržel všechny, všechny ty, ty období, jmenuje se Vojta Dvořák a je to jeden z mých nejbližších jako přátel a lidí, který mě nezavrhali, který ve mně viděli ten potenciál, který je to kluk, já mu říkám někdy pan Tabulka, je to prostě kluk, který umí počítat. Dneska už to není kluk, už je to muž, otec dvou dětí krásných. Tak prostě v tom viděl ten potenciál taky a začali jsme vymýšlet, co bychom mohli udělat. Pojďme udělat webovky, pojďme nabízet, jako rozšířit portfolio, pojďme, pojďme, ho nechat nakreslit, udělat grafickou podobu toho delfína. A já jsem měl kolem sebe skvělý lidi. Jako byl Stančev, úžasný grafik a, a ilustrátor a vymyslel, jak by Adolfín mohl vypadat jako v komiksovější podobě. A začali jsme, uh, začali nás oslovat firmy, pojďte, nechcete, nechcete obaly na telefon, nechcete trička, kšeltovky, když jste DJ, že by jako lidi nosili kšeltovky, roušky, když těch se prodalo úplně tisíce těch roušek, nečo mě. A tohle jsme všechno začali dělat a, a tím, že uh, moje žena to se mnou dělat nechtěla, tak už jsem jí přestal jako do toho biznesu jako, jako tahat. A začal jsem se tomu jako věnovat, věnovat, úplně naplno. Nešlo hrát, nemohl jsem DJovat, ale mohl jsem tvořit. Mohl jsem tvořit videa, mohl jsem vymýšlet jako, jako nějaké jako produkty a jako vyrábět nějakou jako značku Adolfín. Věděl jsem, že to není navždy, že, že to nebude lidi bavit jako, jako věčně. Ale chtěl jsem se jako chytnout té příležitosti a chytnul jsem se a kromě jako nějaký jako, jako mediálního úspěchu mě samotného jako DJ Rockstar, protože já jsem nezměnil, nezměnil sociální sítě jenom, hmm. jenom na Adolfine. Já jsem chtěl, aby lidi věděli, že, uh, že Adolfine je DJ Rockstar a DJ Rockstar je Adolfine. A udělal jsem velmi dobře dneska. dneska mám jako velkou radost, že jsem ten krok udělal správně. Můj manažer to chtěl úplně oddělit. A já jsem nechtěl, protože jsem chtěl, aby to vytáhlo i mě samotného, abych já pak mohl prezentovat svoji práci hodně jako většímu, širšímu publiku, z čehož dneska jako hrozně těžím. Tak se, se tohle povedlo a se povedlo jako vydělat jako, jako spoustu peněz. Najednou jsem se stal pláce DPH a prostě najednou můj život začal jako, jako vypadat jinak. A najednou kromě toho teda, že jsem se rozvedl a, a opustil jsem, opustil jsem svoji jako, sv, ženu a začal jsem jako žít sám, tak jsem, tak jsem neutrácel peníze za drogy a za alkohol. A mohl jsem začít víc cestovat, mohl jsem si koupit nějaký auto, který jsem chtěl, oblečení, který jsem chtěl, techniku, kterou jsem chtěl. A, to, a začal jsem si plnit své sny. A začal jsem být vděčný za každý den. Kolik tě vydělal Adolf Wien? Uh, nevím, asi, řekl bych, tak kolem 4 až 5 milionů korun, což byly uh -huh. pro mě velký peníze a do dneška uh -huh. jsou. Uh -huh. a, a, a spoustu těch peněz jsem investoval zase jako do sebe a udělal jsem správně a, a, a jsem za to rád. A ty tam máš nějaký reklamy v, tom, ne? v McDonaldu s ním? pro, ně, pro nějakou takovou velkou značku si dělal reklamy s ním? Teď jsem dělal reklamu pro, pro Burger King aha, aha. s Adolfínem Břety. Já už jsem myslel, že Adolfín umře v téhle době, že už nebude fungovat, ale pořád má obrovskou fanouškovskou základnu. A spektrum těch diváků je jako strašně široký. Jsou tady děti. Je děti, veď i když Adolfín a není, prostý, <laughs> když Adolfín není primárně učený pro děti, Adolfín je sprostej, ale když si jako člověk ho rozebere víc do hloubky, tak je velmi zásadový Adolfín. Je abstinent, nesnáší drogy prostě a nesnáší rasismus a nespravedlnost. Mm -hmm. jo. A myslím si, že v tomhle, i když je sprostej, tak v tomhle jako ty děti může učit učit. Já vím, že to zní hrozně, ale může jim ukazovat a formovat je do nějakých jako správných hodnot. Protože vulgární slova znají od svých rodičů, znají to ze školy. Na jednu tvoji otázku teďka. IKEA tě neoslovila? Ne, ale já jsem oslovil jí a ona se mnou nechce mít nic společného. Ne jo. Což mě hrozně mrzí. Což mě mrzí, že to mohli, mohli to Ten panáček je z IKEA, jenom aby <coughs> Z postuchači, který to nevědí. Je, je to, je to, je v je to maniásek z IKEA, který jsem koupil asi před 13 lety za 39 korun dneska, když někdo najde toho maňáska doma, mělo spousta lidí dalo zadarmo. Já jsem tam přijel a dneska mi přijdou e-maily, že, má, že mají maňáská dolfína, že mi ho prodají za 120 tisíc korun. Že vědí potenciál jako toho <laughs> Ale my máme s manažerem jednou v trezoru, já mám dva kaskadéry, pak mám dva takový jako čistý, který chodí do televize. A i ke mně nechtěla jsem ho mít nic společného. Já jsem jim napsal několik mailů, snažil jsem jim volat. Máte určitě nějaký sklad, kde té pojďte, pojďte nasadit zpátky do prodeje, pojďte Adolfinovi umožnit natočit video, že se vrací domů. To je zvláštní, to by bylo skvělý, úplně skvělý obsah, proč to nevyužili? Myslím si, že protože byl, že jim vadila ta Tam... dvůsečnost toho. Mm -hmm. I to, že Adolfín se jmenuje Adolfín, má německý přízvuk. Adolfín vzniknul tak, že... je nebo jeho jméno vzniklo takže já jsem se vzpomněl na fotku prostě delfína, který měl místo hlavy, hlavu Adolfa Hitlera a bylo tam napsáno Adolf Hin, jako Adolfín. A já jsem si říkal, to by bylo přece skvělý mít plišovýho, diktátorského prostě naštvanýho delfína, jako když Adolf Hitler, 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 Hitler říkal ty svý projevy, ale přitom bude jako charakterově mít jako, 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 barvy jeho charakteru, ale ve své podstatě to bude spravedlivý jako, spravedlivý jako del, delfín a člověk. A že to může zajmout, jako ten obrovský kontrast, který delfín, který se chová jako diktátor. A myslím si, že, to, že toho se lekli. Že přece jenom je to Adolfín. Jo, jo, jo. Že by se spojovali s tím brandem. Uvidíme, abych měl jít v listopadu točit do Izraele s Adolfínem, tak doufám, mm -hmm. že mě tam nezavřou. To bude v pořádku. Já, jsem někde v nějakém tvém rozhovoru postřeh, že ty jsi měl problémy s nějakýma hejtrama, nějakýma českýma raperama, nebo co? Řekni mi k tomu něco. Mám do dneška, ale mě to tak těší. Jako není větší podsta interpretovi, když o oni jako, jako, velký, velký jména český popový scény repujou, že prostě použijou jeho jméno a jeho slova a jeho produkt do své vlastní písničky a v té písničce dají nejavu, že, že jim to vadí, že jim to štve. To je, to je Kdo? Kdo třeba? nezapatitelná reklama. Uh, Maniak, Mikýř, to je prostě fantazie. To, to, to mi, mi to udělalo takovou reklamu, já, já jim za to strašně moc děkuju. Potom, potom držitel, držitel uh, Anděla. Archetyk52, mm -hmm. Smek, Smek, mm -hmm. Smek One, Smek uh, udělal trik tr tr přímo jako na mě, jako Badman Song. mě to udělalo takovou obrovskou reklamu a úplně jsem se jako tetelel, Ježíši Kriste, já jim vadím. A hrozně jsme si, si, uh, s tímhle notujeme s Jirkou Burianem, s kapitánem Demem, který má taky tenhle problém, když ta scéna nenávidí, ale je velmi úspěšný. A v tomhle se hrozně notujeme a máme se hrozně rádi. A a je to jeden z interpretů, který ho strašně jako uznávám a uctívám za to, jako, jak, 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 on to dělá. A rapeři takovýhle jsou, oni se vymezují prostě, já. jo. Vymezují se a jsou nějaký drsný. Ale neuvědomují si, že tímhle jako, lidem, jako jsem já, neublížej, že jim strašně pomůžou. Že jim, že jim jako dají obrovskou reklamu a to a to mi dali a já vám moc děkuju, kluci, to prostě jako bylo mi ctí a jako jestli, jestli, o mě přemýšlíte prostě a píšete jako o mě text, a já, já jsem, já, jsem, nadšený, aby, abych to pro vás neudělal, děkuju. No. Ale a když jsi tým, vlastně s tím šel ven, tak to byla velká změna toho, co ty si dával do světa před tím, že to bylo o hudbě, tohle to byla taková, taková postavička, zmiňuješ, že i jako místy trapná nebo něco takového. Měl jsi, styděl jsi se, bál jsi se toho, jak to lidi přijmou, nebo jaký jak jsi měl rozpoložení v tu chvíli, když jsi s tím šel do světa? Než jsi viděl, že to má úspěch, ten úspěch pak už to samozřejmě změní všechno. Styděl jsem se, na začátku jsem měl velký problémy s tím natáčet. Uh, uh, jako jít na ulici a začít jako mluvit jako Adelfín, prostě mluvit strašně nahlas, říkat jako ty věci, točit se, co, co si jako budou myslet lidi v okolí. A já jsem se, vždycky snažil jako se zavřít a koukat se jenom do, ten dis, do toho displeje. Jakože nebudu vnímat okolní svět, že budu vnímat jenom ten displej. A, a tohle, jsem, tohle jsem překonal, ale stejně mám v sobě vždycky tyhle záchvěvy nějaký, nějaký důstojnosti a sebeúcty, kterou já vždycky někde odhodím potom. <laughs> potom na zem <laughs> pak ji hledám, se beru zpátky a jdu, jdu s ní zpátky do auta a odjedu. Ale uh, cítil jako, jako jsem se trapně. Nějakých jako, jako chvílích, ale to jsem to jsem potom překonal. Co bys poradil lidem, kteří se prostě stydějí něco udělat? Víš, třeba vůbec, jako já nevím, i dát storíčku na sociální sítě, protože co si tam řekne, třeba tady ten kamarád a tak, víš? Jako. Já jsem měl úplně stejný problém, když přišel Instagram a přišly Insta stories, já jsem to nechtěl dělat. Proč bych měl ukazovat, jak žiju nebo, nebo, nebo co dělám? Ale pokud člověk má produkt nebo chce něco sdělit jako světu, a já s tím mám problém, ale, ale mi to, říkají mi to a chytrý lidi, kterým věřím. nedějte si starosti, co si jako myslejí ostatní. Riskněte to. A jestli vám někdo napíše, že jste trapnej nebo, nebo že jste ošklivej, tak vám napíše jeden člověk. Ale to není takový problém váš, jako toho člověka, který to napsal, který zrovna třeba neměl den, nebo ho něco štve. A, a tohle já se postupně učím, protože těch hejtů a špatných komentářů, který, který dostávám na svoji osobu a na Adolfína, kdybych si to měl brát osobně a vážně, tak, tak už se asi zabiju. Jako. Ale vidím v tom ten opak, protože najednou se na to dokážu podívat svýma očima. Já jsem taky hejtoval, taky jsem nenáviděl. Ale vlastně jsem nenáviděl sebe, nebo jsem byl na něco naštvaný sám za sebe. A měl jsem problém já, ne ten, ne ten druhý. Takže zkuste zkuste přestat jako dbát na to, co si o tom budou myslet ostatní. Kdo neskusí, ten, ten, nemá. A já jsem tolikrát nesebral odvahu a, a můžu to tolikrát litovat a nechci toho litovat. Už, už je pozdě, ale možná nikdy není pozdě. Zkuste to. Já jsem, já jsem to taky zkusil a pořád se stydím a mám ten strach, ale už ho dokážu překonat. A chtěl jsem říct ještě jednu důležitou věc, něco, co mě vadí na, na českých sociálních sítích. A k čemu bych se, i když já jsem se snížil k šíleným věcem s Adolfínem, ale jsou věci, přes který uh, nejede vlak. Jedna z toho je live streamy o tom, aby mi lidi posílali nálepky nebo aby mi lidi posílali donaty. Já jsem hrozně proti tomu, protože. To nemá žádnou přidanou hodnotu, pokud někdo dvě hodiny mluví, člověk ho sleduje a on jim jenom děkuje za to, že jim posílají že jim posílají jako peníze nebo donaty. Hrozně mě tohle překvapilo a naštvalo. Chápu to už o poholik adel, jo. Já ji taky sleduju, protože prostě se člověk vymezuje. Mikiř o tom udělal fantastický video, proč lidi sledují jako, jako hrůzo hru, hru, influencery, jo. Aby se člověk vymezoval. Dělá to například u koprový omáčky. Prostě jako fantasticky to tam vystihnul. Ale potom, on je ochotný prostě dělat stream na YouTube, bavit se s někým důležitým a dělat důležitý hovor. A najednou se tam objeví, že mu někdo poslal 200 korun. A on říká, moment, já ten hovor musím zastavit. Díky moc, prostě Karle, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, prostě za 2000 korun. Což fakt bude, díky. Tak budeme pokračovat v tom rozhovoru. To, tohle mě uráží. S tímhle mám velký problém. A beru to, beru to jako žebrání na internetu. Je to nový způsob, jak, jak žebrat. ty mi penízky, prosím vás, já tady sedím a mluvím a teďka spolu trávíme čas. Prostě je to forma prostituce. Mm -hmm. Akorát legální a není v tom sex, ale je to mm -hmm. prostituce. Jo, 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 jo. Teď jsem na hrozně moc lidí, omlouvám se všem. <laughs> <laughs> ok, ok. A Dominiku, jaký je to pocit hrát pro tisíce lidí, prostě, kteří takhle řvou prostě a chtějí tě, prostě obdivují tě. Lepší než kokáně, lepší než sex. Mm -hmm. jako upřímně je to něco, co co jsem vždycky chtěl a co miluju. Mám pocit, že... A vím, že to není dobře. Je to pocit božství, mm -hmm. je to ne neuvěřitelný. Proto si myslím, že jako o, strašně moc lidí jako fascinuje náboženství a zbošťování a chtěli by ochutnat být chvilku Bůh. A mm. mě to pocit přihraní dává. A když pustím něco a ty lidi jsou načený a zvednou ty ruce a ječej a koukají na mě, tak já prožívám opravdu neuvěřitelně příjemné pocity a jako egomaniák. A, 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 a jakoby, uh, uh, pokorný, arrogantní, pokorista, amatér, který se snaží na sobě pracovat. Prožívám opravdu pocity slasti a vím, že tenhle pocit slasti prožívají všichni hudebníci a všichni lidi, kteří tohle, tohle zažijou a proto to dělají. A jestli říkají, že ne, tak upřímně lžou. A potkal jsem se za, za život se strašně moc umělcem. V, ve velmi nekorektních hodinách, místech a konzumacích. A, a vždycky je to o tomhle. Vždycky mm -hmm. je to ten pocit, proč to ty lidi dělají. být chvilku zbožňovaný. Mm -hmm. Bejt prostě středem pozornosti. být ten, který jim dává tu radost. Te, te, teď jsem tady já a já vám tohle dávám a vám se to líbí a mně se to líbí taky a proto mm -hmm. to dělám. No, tam najdeš to štěstí nějaký chvilkový, co? ale ne to celoživotní štěstí. Pokud si to člověk pamatuje, tak z toho může být celoživotní štěstí a pokud to dělá střízlivý, tak je to skutečný štěstí a může si to chvilku zažít. A zaslouží si to, pokavať, neubližuje ostatním a dělá to dobře. Proto, proto, jsou umělci, proto jsou kejklíři, proto tady hráli už prostě v pravěku lidi prostě na, na bubny, protože tenhle pocit jako chtěli, jako chtějí mít a o, nepřijde mi na tom nic, nic špatného pokavať. To nedělá člověk, který je větej, repuje o tom, jak by, by tamhle prostě se vyspal s tou holkou, protože jí dal čtyři gramy koksu prostě a je to v pohodě a lidi ho, lidi ho milujou. To mi přijde zvrácený. Ale jinak, jinak mi to přijde v pořádku a zasloužený. A ten člověk, pracuje celou dobu pro to, aby ten kousek pocit štěstí měl. Věřím tomu, že člověk, který chodí pravidelně do práce, těší se, těší se, až to skončí, koupí si prostě tu láhev proseka nebo, nebo cokoliv, sedne si doma, pustí si ten svůj díl toho pořadu nebo jde o víkendu na ryby, tak všechno to dělá kvůli tomuhle pocitu štěstí. Mm -hmm. Co je podle tebe šťastný, spokojený a smyslplný život? Po tom všem, co jsi si prošel, stav mysli nebo životní chvíle, kdy člověk je klidnej i při věcech, který nemůže změnit a nejsou mu příjemný. Kdy je odvážný ve chvíli, kdy něco může změnit a kdy dokáže poznat ten rozdíl v tom, co může a nemůže změnit. Když to změnit nemůže, musí se s tím vyrovnat. A když to změnit může, tak tak má odvahu to udělat. Je to, vychází to z jedné z modlitby, takže to nejsou moje slova. <laughs> ale o, to myslím, že může být spokojený život, být vyrovnaný. Ani nemusí být člověk furt šťastný, protože tak to ve skutečnosti není. Každý je někdy smutný a někdy veselý. Ale být vyrovnaný, být obklopený lidma, který miluje a který milují jeho. Zní to jako hrozný kliše, ale věřím, že tohle je šťastný život. Vidím to na lidech, kteří jsou 30 let střízliví, kteří byli na ulici a pak, když je poslouchám a vyprávět jejich příběhy a vidím, jak jsou vyrovnaný a jak jsou šťastní, tak ještě furt v sobě mám závist, protože vím, že to se nedá koupit prostě a chtěl bych takovej být, ale mám tu naději, že to existuje a vidím to na těch lidech je to hrozně No, tak ta závista se pochází z toho, že ty něco chceš, čeho se ti nedostává, veď? a někdo jiný to má. Jo, jo, jo. Uh -huh, uh -huh. <laughs> to je také to charakterová vada, kterou trpím. Uh -huh. a Na který se snažím pracovat. A je to lepší a lepší. Jakoby i ten i ta zášť vůči, vůči jako interpretům a Leošovi a dalším je menší a menší, protože vím, že to za to nestojí. Ví to Leoš, že k němu chováš zášť nějakou? Myslím, že teď, myslím, že to neví. Ne, ne myslím, že to neví. Mm -hmm. Znáte se? Potkali jste se nikdy? Ano, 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 jo. ano potkáváme se. A, a, potkali jsme se při různých, <laughs> při různých situacích. Ale, ale ne. Mně by se líbilo, kdyby... Ne, já bych věděl, jak můžu být jako velmi platná součást jeho mega show. Ale musel by přijít sám a říct mi, tak to udělej Dominiku. Já chci, hmm. abys byl součástí mý show, protože věřím, že jsi dobrý. A v tu chvíli bych já řekl, děkuji, už, že jsi to pochopil. Jsem tady, <laughs> jsem tady pro tebe. prostě. <laughs> S čím jsi se setkal na těch anonymních alkoholikcích a narkomanech? S nadí, že člověk může být střízlivý do konce života že může umřít střízlivý, že je to nemoc, která z těla člověka nikdy neodejde, ale dá se zastavit. Dá se zastavit, ale musí si člověk pořád uvědomovat, že je alkoholik a že je narkoman. Je to... Já podle jako pravidel a tradic bych správně o tom neměl mluvit, protože to porušuje to tradice, protože to není založený na reklamě, ale na přitažlivosti tohohle společenství těch lidí. Ale mě, mě, to dělá... Já vím, že mluví o tom lidi, mluví o tom Anthony Hopkins, který prostě je 25 let střízlivý, mluví o tom Elton John, mluví o tom Eminem prostě, Eric Clapton, jako tohle jsou lidi, kteří tam chodí. A já, já vím, proč tam chodí. A já tam chodím strašně rád a mám tam strašně moc jako nových přátel a je to místo, kde já se učím, co to je pokora, co to je vděčnost, co to je být součástí něčeho. A je to místo, kde já se necítím sám. Protože tam můžu mluvit o věcech, kterým normální člověk, který není závislý a který Uh, nemá problém s tím se nenapít, tak nikdy nepochopí. Mm -hmm. nejde, někomu, nejde, kdo nebyl závislý vysvětlit, jak se cítí narkoman, jak se cítí alkoholik. Tam, tam, to možný je. A těch lidí je spousta a jsou to skvělí lidi. A nejsou to lidi, aby nedošlo k omylu, tam neschází se tam bezdomovci, prostě schází se tam lidi ze všech kast a ze všech jako skupin. Od toho bezdomovce po vrcholový manažery, politiky, herce, hudebníky. Všichni můžou tuhle nemoc dostat. Někdo dřív, někdo později. A to jsou pro mě anonymní alkoholici, anonymní narkomani. Dárek od vyšší moci, která z mě dělá lepšího člověka. Takhle bych to uzavřel. Marihuana. Něká droga? Ne. Tvrdá droga tvrdá droga. Myslím si, že je to hrozně dvousečný. Myslím si, že jsou o hodně horší drogy než je marihuana. Myslím si, že by mohla být určitým způsobem zlegalizovaná. S tím, s tím souhlasím, ale myslím si, že by měla, měla být kontrolovaná a měla by být povolená od ne od 18, ale od 21. Myslím si, že největší problém jako, jako, drogy je tady, je tady alkohol, který nemá žádný restrikce a který má o, o, jako historii konzumace ve střední a východní Evropě obrovskou, obrovskou historii a obrovskou moc, která by se měla sebrat. Ale jsem, jsem zastánce toho si prostě rekreačně jako, jako zakouřit trávu s přáteli, Taky někdy na to mám chuť. Já jsem dlouho, 15-12 let, ale jako jako, jako extrémně hodně. Mm -hmm. A je to droga, která mi chybí ze všech nejmíň. Vzpomínám na ní jako, jako, jako velmi málo, ale myslím si, že ubližuje méně, než ubližuje alkohol. Stěn, o tom jsem přesvědčený. Můžeš být závislý na marihuáně? Ano. A jestli někdo říká, že ne, tak kecá. Jak závislý? Uh, Závislej to, co v podstatě závislosti je, že se člověk nedokáže představit ben, den bez toho, aby si zakouřil. Že člověk je naštvaný, když mu dojde tráva a ví, že večer přijde domů a nemá na brko a sere ho to. Myslím si, že to je v pořádku, ten nikotin. Já jsem taky závislý na nikotinu. No. To je jiný, co mi nechali. <laughs> a uh, viděl jsem v léčebně, viděl jsem na terapiích a na, na nasazeních lidí, který který jako opravdu jako trpěli a neměli jenom psychickou závislost, ale i fyzickou, ale ta psychická závislost na hulení je, je šílená. Já jsem si nedokázal představit, že se ráno zbudím a nemám doma hulení, abych si ke kávě neubalil brko. A myslel jsem, že to je naprosto normální, že to se, se mnou jako nic nedělá, že když jsem zvolený, tak můžu dělat cokoliv. Já jsem dělal všechno zvolený. Já jsem chodil na rozhovory, pracoval jsem, díval jsem se na televizi, jedl jsem, ne, ne, já jsem se nenajedl, Uh, a nechutnalo mi jídlo, jsem se nezvolil, pokud mm -hmm, jsem si mm -hmm, předtím nedal brko. Mm -hmm. A je to takový bullshit, když si někdo říká, že marihuaně nemůže být závislý, je, ať přijde na jedno sezení někam, ať to, a, ať to vidí prostě, je to je to nesmysl a ten člověk to může pochopit, až v chvíli, kdy zjistí, že bez toho nemůže být, a že se nebude pamatovat věci. Já si tolik věcí nepamatuju kvůli tomu, a tolik lidí potkávám ze své minulosti, které nevím, kdo je. jsou, protože prostě. Nepamatuju si. je nepamatuju je, je, A jo. je to uráží a já mě už ani není drapně. Říkám, já se omlouvám, já nevím, kdo jste. My jsme spolu dělali to na tamhle, to říkám. Já, já nevím. A tak. taky těch lidí, který ty se potkali, je hodně, že za tu dobu. Je, mm -hmm. je, je, no. <laughs> no to a, bylo tisíce lidí, no. Co uh, jiný drogy, jako LSD nebo houby? Zkoušel jsi? Ne, LSD jsem nikdy neměl, To jsem se vždycky bál. Houbičky jsem měl jenom jako, jako prášek, jako, jako jako tabletu, a protože jsem chtěl zku, zkusit kombinaci uh, houlení a, a houbičky, tomu se říká hippy flip. To mm -hmm. si to furt pamatuju, nevím, protože já už vím, protože jsem feťák. A tam kolega to asi zkoušel od, od kamery A, a to chutnul. A díky tomu začaly jít s podle mě. Ale. To zlípe, nezlobte se. <laughs> Ale uh, myslím si, že LSD má, mají dobrý terapeutické účinky a myslím si, že by ta látka neměla být zakázaná tak, jak je a měla by být povolená v tom, aby s ní mohli pracovat profesionálové, jako adiktologové, jako psychiatři. Protože si myslím, že to otvírá hlavu do... A otvírá to mysl úplně jiným způsobem. Já jsem si té drogy bál, protože jsem se bál, že by jsem že by se otevřelo něco, co, co nechci mm -hmm. vidět. Ale teď už bohužel jsem abstinující narkoman a alkoholik, takže už si ji zkusit nemůžu. Mm -hmm. Ale kdybych byl vyrovnaný člověk, tak by mě zajímalo, jako co můžu vidět nebo co se o sobě můžu dozvědět díky tomu. Protože si myslím, že se může fakt jako rozložit ego tím správným způsobem takovouhle drogou. A proto se ptám, protože ty jsi si prošel nějakým osobním rozvojem a některé drogy právě jsou s tím nějakým způsobem spojený. A třeba kokain ne, že jo? ale LSD, houby, různý další halucinogenní látky, ano. Souhlasím, ale... <koh> Nevíš, to... nemáš tu zkušenost. Ne, s LSD zkušenost jako fakt nemám. A já jsem i na tom hlení, já jsem myslel, že mi všechno hrozně jde. Já jsem zhulený, se mi hrozně líbil být, který jsem složil. A ráno, když jsem se zbudil, tak jsem mi už tolik nelíbil. Ale pak jsem se zhulel a byl zase super. Jo? Mm -hmm. Takže si myslím, že to, že to může zastřít mysl. Nemyslím si, že to myslím si, že to může být kontraproduktivní v tom, něco vytvářet kreativně, ale může to mít i velmi pozitivní dopady na tom se o sobě něco dozvědět. Mm -hmm. OK, super. A kam směřuješ teď? Teďka. má otázka. Já si myslím, že pomalu končím era, era Adolfína a moje éra se začne ubírat trošku jiným směrem. Směřuji k tomu, abych, abych se začal víc věnovat jako zábavě a, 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 humoru, protože to mě strašně baví. Pořád chci DJovat, protože mi to pořád jde a dokážu to dělat líp střízlivej a už se dokážu chovat jak šílenec za tím pultem bez toho, abych byl nastimulovaný kokainem nebo alkoholem. Takže tím letím cesta moje jde dál a chci se fakt věnovat víc té audiovizuální tvorbě, toho natáčení, dělání těch fotek na, na jako už na profesionálnější úrovni, protože mě to, strašně baví a láká. A pravděpodobně by jsem chtěl zkusit si udělat takový svůj vlastní pořad na YouTube o tom, co se, co se děje, co mě baví, co mě štve a komentovat a glosovat to nějakým jako, jako, hezkým způsobem. Udělat to krátký a pěkný, protože s něčím takovým by jsem chtěl potom jít do televize. Mm -hmm. napsat, na, napsat, si zase nějaký jako pořád na míru. Ale tam ještě musím vyrůst, mě čeká dlouhá cesta. Ale tohle by jsem chtěl dělat Tímhle tím letím směrem teďka půjdu, protože všechno, co mám, mi funguje dobře. Žiju si hezky, chci... Jeden z jako z cílů nebo jako věcí v blízké budoucnosti bude určitě určitě to mít dítě, protože děti jsem vždycky chtěl, když jsem tvrdil, že nechci. A chci být střízlivý táta a myslím si, že mě to může velmi jako zase posunout jinam nějak pozitivně. A když si být úplně super starý táta, příští rok mi bude 40 let. Naštěstí mám mladou holku, takže budu mít mladou maminku, ale chci si to dítě užít a chci vidět, jak roste kus mě a jak být dobrým rodičem co tě žene dál? Nějaký další jako mediální úspěch? Víc sledujících? Větší zásah? Větší dosah? Ty jsi měl už jako tenkrát si měl velký, velký uh, cíle, jo, Oscar, prostě, jo, jako fakt už tenkrát se byl velmi cíle vědomý. Co teď? Teď se, to, teď se to mění mít jako, jako cíl nějaký jako, jako v, v takové budoucnosti nějaký velký, už už nemám. Protože se učím, že když budu žít přítomností a budu, a budu produktivní v tu danou chvíli a budu dělat to, co mě baví tak to může, mít, může to mít nějaký výsledky. Pro mě nefunguje si jako vytyčit takovýhle cíl, dobře, já budu smutný. Já jsem byl hrozně dlouho smutný, že nemám Oscara, tak jsem chtěl být profesionální snowboardista a byl jsem dlouho toho smutný, že nejsem a pak jsem přestal na hory, protože mi to vždycky připomínalo to, že <s perchouzory> <souzory> prostě neskočím prostě 540 prostě jako v otočku aha, aha. a, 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 a ne v úrampě se vždycky rozbiju kolena prostě. Takže, takže tyhle ty cíle nemám, ale vím, co mi jde. Jde mi zaujmout, jde mi bavit lidi, jde mi roztancovat lidi. A tohle všechno míchat dohromady a věnovat se tomu všemu, jako tou dynamičností, kterou dokážu, je něco, co mě strašně baví a naplňuje a živí. A, a, budu, a budu to dělat dál. A to, jestli tuhle vymyslím něco a jestli přijde další charakter, nějaký, který vymyslím, nebo nějaký pořád, nebo začnu jezdit uh, vystupovat jako stand-up komik v malých klubech. To by mě hrozně bavilo. A to už nechám na svojí vyšší moci, protože nechat to osudu a být s tím smířený, jak to dopadne jakoliv, je něco, co já se učím a co hledám. Proto země dělá vyrovnaného člověka soustředěný. Mm -hmm. Ale dělat to, co tě baví. Ano. Mm -hmm. Mám to štěstí, a že můžu dělat, co mě baví. Že nemusím chodit do práce, kterou nemám rád. To je něco, co nemá každý a za to jsem moc vděčný. Dneska už si to uvědomuju, jaký dar to je. Mm -hmm. Já myslím, že jsme to probrali všechno. Ty prdě, já ani nemůžu věřit, že jsme mluvili tak dlouho. Jako. Ale fakt, mluvili fakt to jsme uteklo. mluvili jsme docela dlouho. A kde tě můžou lidi teda najít? Můžou mě najít na na sociálních sítích, na Instagramu jako DJ Rockstar, píše se to r o x t a r i po deseti letech to lidi píšou jako Rocek Star a tak dále. Můžou mě najít na Instagramu úplně stejně. Můžou sledovat můj fotografický Instagramový účet, který je fotominik83. Píše se to photominik83. Na to mi fakt záleží. Tam, jako, tam si dávám jako hezké fotky můžu mě sledovat na TikToku jako Adolfín, ale je to tam divně napsaný, ale až to budí profil Adolfína, který máš skoro 400 tisíc sledujících, tak se mě můžou sledovat, stejně asi brzo ten profil přejmenuji už zase taky na DJ Rockstar. A, a můžou mě slyšet v klubech a můžou mě slyšet na koncertech s pražským výběrem, což je pro mě jako obrovský dar, kdy to dneska můžu dělat střízlivej a hrozně mě to baví hrát s opravdovými muzikantama a vytvářet tam hudbu a nejenom pouštět jako hudbu hotovou, to je. je boží. Těším se, příští, příští týden máme zase koncert a budeme koncertovat celou příští sezon. Dominiku, díky moc, díky moc za návštěvu, bylo to super. Děkuji za pozvání. Je ještě jedna věc, kterou bys chtěl skázat lidem, který tenhle podcast poslouchají, který by třeba chtěli něco udělat, nějakým způsobem Uspět, ať je to v jakýmkoliv oboru DJ, influencer, díci za svým. Myslím, že vám k tomu nepomůžou drogy a alkohol. Myslím, že vás můžou jenom inspirovat k něčemu, ale dlouhodobým pitím a braním drog ještě nikdo nikdy nebyl šťastný a nedosáhl nejvyšších cílů. Většinou pak umřel. Super, díky moc. Líbilo se ti to? Tak se přihlaš k odběru, ať ti neutečou další epizody. A samozřejmě to můžeš sledovat i na Instagramu a TikToku. Jelikož tohle je strašně dobrý podcast, tak bych teďka ukončil všechno, co děláš. Otevřel bych si ten Instagram, napsal bych tam Patrick Burian a dal bych hnedka follow.